já to říkám často v rozhovorech, já si fakt myslím, že třeba ty favoriti můžou úplně vyhořet tam. Právě kvůli tomu, že budou na sebe mít takový tlak a očekávání, že pak to trefí někdo, kdo právě bude šťastný, že tam je a nějak mu to vyjde. Já chápu, že pro lidi asi jakoby úspěch je jenom medaile, pro mě byl prostě velký úspěch se tam dostat a moc tam závodit. Na druhou stranu na to beru tak, že být 30. na světě v nějakém žebříčku je vlastně furt jako skvělý. Myslím si, že každý rok jsem chtěl být jako někdo jiný. Takže já třeba jezdím se sluchátkama, nejlepší pocit pro mě je, když mám pocit, že tyto lidi okolo nejsou. Reálu, že já jsem schopný mít jeden záběr na 3 diskách a ty disky mít na 3 různých místech. Jsme se cítili tak trošku ztracený během toho roku 2020. Protože když teď jsme se fakt vrátili do toho, kdy jsem třeba začínal na skateu a fakt jsme točili na ulicích a naší snahou byl dát ten nejlepší trik. Vytáhneme, můžeme se o něm bavit? Klidně můžeme. Já jsem úplně nervózní.